Radnice rozprodali městské vodovody, aby získali miliony a tím se připravili o miliardy. Kdo má kontrolu nad cenou vody v Česku? Voda je strategická surovina a proto dobrý biznis. To věděly různé nadnárodní společnosti, které před 15 lety přišly s neodolatelnou nabídkou. Slíbili radnicím, že jim vyplatí miliony korun za provozování vodovodů a kanalizací. Představitelé obcí ohromení okamžitým ziskem neváhali a své podíly prodali. Přitom zřejmě ani netušili, že vyplacené miliony ani zdaleka nevyváží hodnotu toho, co ztrácejí. Nejenže se připravili o pravidelné a dlouhodobé zisky, ale navíc jim zůstala zastaralá infrastruktura, do které musí investovat. To jde o to hůř, že s částečnou privatizací se jim vzdálila i dostupnost evropských dotací.